Ahoj, já vás vítám u dalšího vaření, pečení. Dneska to nebude úplně můj recept, budu zkoušet recept tady z té knížky. Tu jsem dostala od Miláčka na Valentína. A vybrali jsme si, mám to tady založené, ukážu. Vybrali jsme si tady ty čokoládové sušenky. Takže se do toho pustíme, já si to tady tak mám pootevřené, protože jsem to ještě neskoušela, kdyby náhodou. A můžu číst. Takže dávám tam 150 gramů másla. A přidám třtinový cukr. Tady mám 60 gramů třtinového cukru. Teďka by se to mělo rozšlehat společně. To chtěla pomačkat vidličku, ale ještě to bylo docela tuhý. Takže to vyšleháme. Máme to rozšlehané, přidáme si trošku vanilkového aroma, takže to jenom tak kapnem, bez víčka. A přidáme si dvě vajíčka, já jsem si je dala takhle do hrnku, protože tady to bylo uvedeno, že 120 gramů vajec, tak jsou to dvě vajíčka, mám domácí, takže to byly takové jakože větší vejce. A zase to rozšleháme všechno. Zapracujeme vajíčka. Tak, máme to zapracované. Přidáme mouku. Mám tam polohrubou mouku, je tam 230 gramů. Takže to přisypu. Tak. Tady máme skořici, takže na ovoní přidáme si, tady máme půl lžičky. Tak. A lžičku kypřícího prášku. Tak, naposledy promícháme. Mám to hezky zhoustné. Pak už budeme přidávat jenom čokoládu. A mělo by tam být 200 gramů. Jsou tady jen napsané jako čokoládové pecky. Já jsem je nesehnala. Takže mám klasický čokoládu, kterou si prostě nakrájím, nadrtím si. Takže to budou dvě tabulky klasicky 100 gramové čokolády. A potom by tam mělo být ještě 25 gramů kvalitních pecek hořké čokolády, takže já jsem si koupila klasickou čokoládu. Tak. Mě to nespadne. Takže tady mám tu mléčnou čokoládu, chtěla jsem Milku, ale zrovna nebyla. A tady mám hořkou, takže já si to teďka nožem nakrájím, nasekám si tu čokoládu, abych z ní měla hrudky. Vezmu nějaký větší nožík. Začnu to hořkou. To potom, až budete dávat do těsta, tak to už spíš tu čokoládu bych jako vmíchala, ať se to zbytečně nerozdrolí. Tak odhadnu, to nebudu vážit. Tak odhadneme. Sekáme. Se
to tím pečením stejně povolí rozpustím. Chci z toho dělat úplně malinký cucky. Ať to tam jde trošku cítit. Takže takhle budu pokračovat, než si nasekám vlastně i tu mléčnou čokoládu úplně stejným způsobem. A pak to jenom vmíchám do toho těsta. Jak to vmícháme do těsta, tak si zapneme troubu na 170 stupňů, necháme si ji předehřát a pak lžičenkou budeme dělat hrudky na plech. Takhle nasypem. Pokračovat mléčnou. A mělo by se to péct teda na 170 stupňů, jak jsem již říkala, nějakých 8 až 10 minut. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Potom ukážeme. Vidíte, že ten recept je fakt docela jednoduchý, takže doufám, že to bude dobrý, protože je to celkem rychlovka. Nic složitého. Jistě budeme mít nasekanou další čokoládu. Myslím, že to můžeme na chvilku vypnout. Tak, čokoládu mám pomalu nasekanou. Ještě to tady tak trošičku nahrajeme. Tak já si tady vytáhnu už ty metle a tu čokoládu bych tam vmíchala už jenom ručně, jednak už tam máme zašlehanej kypřící prášek, takže už bych to moc na sílu nemíchala a taky, aby ta čokoláda tam fakt, aby tam zůstaly ty kousky. I když jsem ji nestrouhala, je nasekaná, takže si myslím, že bychom tam pěkně měli mít ty hrudky. Nasypu tam tu mléčnou. Tady tak nějak vmícháme, už to bude trošku hůř, to mám mastný. Už je to takový těžší to těsto. Určitě si s tím poradíme. Těsto máme hotové, takže to bylo docela rychlý a jednoduchý. Já si teď teda zapnu troubu, tady si trošinku udělám místo, můžeme zpátřovat. Zapnu si troubu na těch 170 stupňů. Vidíme, jak nám to bude, vezmu si lžičky, zatím zkusím to lžičkama. A uvidíme, jak to bude vypadat. Tak teď. No, uděláme trošku menší. Tak, aby tu velikost viděla asi takhle, ať to máme jednou do pusy, ať nemusíme moc krát kousat. Takže asi takhle. Teď budeme takhle tvořit sušenky, než zaplníme plech a budeme pokračovat dále. Dokud. Poměrně i rychle by to mělo být upečené. Čekla jsem tam 8 až 10 minut. Budu se snažit ty sušenky dělat stejně vysoké, protože je tam ten kypřící prášek asi trošku teda naběhnul. Tak ať je máme, ať
je máme hotové stejně, ať něco není nedopečené, něco spálené. Docela se teda to těsto lepí, takže uvidíme, jak to bude vypadat po upečení. Kam ještě jsem to neskoušela, peču je poprvé, tak uvidíme. Já už budu mít pomalinku sušenky nachystané, už dělám druhý plech, takže teďka se mi vyhřála trouba na 170 stupňů, tak tam zkusíme šupnout tu první várku a uvidíme, jak budou sušenky vypadat. Mrkneme na ně, jak za těch 8 minut, psali 8 až 10 minut, takže uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Takže si to tady doděláme. A budu muset vytáhnout ještě další plech. V tom receptu psali, že to je asi na 50 kusů těch sušenek, což já teda určitě mít nebudu, takže asi je dělali buď nižší nebo menší. A myslím, že mi jich tolik mít nebude. Tady nachystávám faktury ještě na další. Nechce se mi kronušky. Nemá cenu. No, to budou tak dvě, tři sušenky tady z toho zbytečku, co tady mám. No, nevadí. Doděláme poslední, už mi to tady lítá. A uvidíme, jak budou ty upečené vypadat. Mrkneme do trouby na sušenky. Takže v knížce psali 8 až 10 minut. Já jsem to dělala teda tou malou lžičenkou. Jak tam byl ten kypřící prášek, tak nám takhle naběhli. A pekla jsem je 20 minut. Aby vypadaly takhle, jak vypadají. Protože po těch 10 minutách, když jsem otevřela troubu, tak to bylo ještě úplně měkké a nebylo by to dopečené. Takže jsme je pekli 20 minut. Pálí, ale jak se s tím poradíme. Připláme na talířek. Jak vypadají dobře. Uvidíme, jak budu chutnat teda. Takže pokud budete chtít ty sušenky menší, tak určitě takhle vlastně to vypadá ještě v neopečeném stavu. Tak si musíte udělat menší hromádečky. Jinak pokud to budete dělat takhle na tu sušenku, tak počítejte těch 20 minut teda na ten plech. A z té dávky vlastně, co jsme dělali, máme takhle dva plechy. Takže uvidíme, jaké sušenky budou, snad vám budou chutnat a mějte se, čau!